to já sądzę, że to masz w 7 dni. Bo mogliśmy zagrać lepiej, no i ciężko mi się wysłowić na temat tego meczu. I w sumie no, no mogliśmy lepiej zagrać. Tak jak Niemiec powiedział, mogliśmy zagrać lepiej. Wczesna godzina, mam nadzieję, że na drugi mecz staniemy już gotowi do walki. Dzięki. Zápas byl velice dobrý, byli kvalitní soupeři a musím pochválit náš tým, hrál velice dobře, nekazili jsme tolik jako včera, měli jsme dobré přihrávky a plně jsme pokyny trenéra. Ten začátek toho zápasu se nám zlepšil než ten minulý zápas, ve kterém jsme hráli. To jsme určitým způsobem překonali, dostali jsme se vlastně do nějaké klidnější hry a rychlé protiútoky v druhé půlce nám vycházely. Daleko víc míčů jsme sebrali soupeře a prakticky i ta obrana se zlepšila, čili jsme celkově v tomhle směru přehráli.